Takže nastupují závodníci kategorie M2, pilař Nečerků. Takže závodníci nastoupili. Nejlepší váhové kategorii do 60 kg vyhrál Filip Vlastimír z Baníku Sokolov. Vodnostní kategorie do 77 kg. Druhé místo obsadil čas Miroslav ze Sokolovňárna. A mistrem republiky se stává závodník Teplic, Palinský Jiří, výkonem 157 kg. A mistrem republiky se stává závodník Teplic Jan Zajan, výkonem 220 kg. Třetí místo Špitlík Antonín ze Zlína, výkonem 219 kg. Druhé místo závodník Slavoje Plzeň, Šváb Michal, výkonem 220 kg.
místo závodník Tej Holešov, Všemický Robert, výkonem 150 kg. Ne! 40 kg ročníků.